You told me there's no need to talk it out, 'cause it's too late to proceed. And slowly I took your words and walked away. Sladkým 18. Aha. Za prvé. Před autem ti stojí barák. Pardon. Před barákem ti stojí auto. Dík. Virtuální auto. A virtuální barák. Už zase vypadá občas. Dík. Za prvé. Padají mi vlasy. Za prvé mám 14 a za druhé se píše k tvým sladkým 16. A to je jen tak ahoj. Papa. A neviděnou. Čau. Co to je za plivost? Jsme není možný, nikdo nemá tak typou sétru jak já. Hele, Segrako, co to bylo za dárky? Nahoru, já jsem lepší, já můžu kupovat, co chci. Jo, to určitě, Vogo, a když jste tak lepší, tak proč se s tebou nikdo nechce bavit ve škole? Mám několik kluků nahoru, mám několik kámoši, všichni se bojují. Ach jo, prosím, podlužím, teď nemám žádné kamarády, žádné kluky. Jenom tebe, Edvarde Kalene. Musím jít na Facebook, co mám zvonu, protože ten krásný kluk chodí. Ahoj, budeš se mnou chodit? Ne, nebudu, ty krávo jedna smradlava. Já si to samé myslím i o tobě, taky. Ty krásný, vonavý chlápku. Odeslat. Píš. Jen odepsat. Ty mi neslyš, nerozumíš, říkám ti, že smrdíš jak... Jak co? Jak popelnice? Je, ta krásná lichotka. Jej, děkuji za nádherné rychlosti. Krávo. Já mu napíšu na krávo. Jo, on to asi myslí takhle, tak on jde tak rychle na mě. Vole. Blbče. Měl mi napsat blbko, sakra. A co já tomu teď budu říkat? Tak blbče číslem 2. On je offline. To je na první to. Ach jo, co mi to zase někdo zaskoupil. Aspoň se na to podívám. Já musím dělat, že to se vete.
hudba. No, hudbu nemám, pokazal jsem mi gramofon. Něco vymyslím. Mami? Mami?